Dáváš nos, panence. Jo, tak teď ty. Teď sobě, Alexku. Hezky do dírky. Tak, a ještě. Panence. Tak sobě. Já, jo. Tak já. Tak teď ty. Panenka. Teda, to jí to peče, co? Tak, teď sobě. Pořádně, pořádně, tam máš teplík. Alexku. No, šup. Tak, už má vysátu, teď musíš ty vysát nosánek. No, ještě trošičku. Zeď nepotřebuje vysát. A Argos taky už ne. Tak já ještě. Počkej, já. Já. Tak ty, ty. A počkej, něco vysmrkáme. Vysmrkáme se. Tak. No a teď dej do nosánku ještě, Alexku, do druhé dírky. Teda. Tak a uděj hají a dej si sobě, jo, do nosánku. Uděj hají. No ty taky, ne panenka, ty, tak. No a ještě si hezky hajni, hajň si. Cík. Tak sám. Ale sobě.